Nyní vás vítám u nás v prostorách Domu a dětí ve výtvarně keramických učebnách, kde právě připravujeme výrobky jak výtvarné, tak i keramické na výstavu, která se jmenuje Moře. Chtěla bych pozvat všechny na 22.2. od 17 hodin, kdy proběhne slavnostní vernisáž, kde bude představena celá výstava a na vernisáži vystoupí děti z hudebních kroužků pod vedením paní učitelky Bělochové. Takže vás všechny zvu, kteří se chcete podívat na barevné výtvory, obrázky, keramiku z Domu dětí, přijďte do Atria kulturního domu v Klatovech. Rádi vás tam uvidíme.